Toto je zbraň CZ Evo Scorpion 3A1 ráže 9x19 mm. Je to zbraň české zbrojovky, je to lehká univerzální samočinná zbraň jednotlivce, která umožňuje střelbu jednotlivými ranami, dávkami a omezenými dávkami. Ramení opětka se dá sklopit, tudíž se dá potom ze zbraní střílet jako z ruky, když máte odklopenou, zase s ní střílí z ramene. Účinný dostřel z ruky je do 50 metrů a z ramene do 250 metrů. Zbraň díky menším rozměrům a váze je vhodná pro skryté nošení a pro manipulaci v omezeném prostoru. Kapacita zásobníku je 30 nábojů. Prvky v podobě pojistky, která je oboustranná, takže je přizpůsobena jak pro leváka, tak pro praváka. To samý natahovač v závěru dá se přizpůsobit jak pro praváka, tak se dá předat ten natahovač v závěru i na druhou stranu, takže může užívat i levák.